Dobrý den, já se jmenuji Amir Robert Zaketovič, jsem vlastně narozený v Záhřebu, v Chorvatsku, v roce 71 a vlastně po nějakých 15 měsících vlastně otec opustil maminku. Po ukončení vlastně střední školy, tak jsem byl vlastně vyzvaný, abych nastoupil do jugoslávské armády. Já dostávám poměrně závažnou informací, vlastně, že se mě opravdu chystají zabít a že musím okamžitě odjet. Věděl jsem, že hlídají cesty, odházím pěšky. To mě nejvíc samozřejmě mrzí, že jsem nemohl nikomu říct ahoj, nasledanou, prostě rozloučit se s kýmkoliv. A rozhodl jsem se, že už se nebudu vracet. Já jsem žil dneska a jestli budu žít zítra, to už prostě bylo, dá se říct, pro mě úplně, tam už byla tma. Zítra už jsem nevěděl.